Kuba Freiter, Plamínky 2, strajcený. Když tam citron, dělej, počkej. Děj citron. Byl se tam, lupne citron. Dělej, jedu. Dělej citrony, kde jsou? Citrony. Na, dělej. Na, citrony. Dělej, ty vole. Oheň. Na píčo. Dělej. How are you? Fucking hell, man. Come on. Look, look. Filtek makes fire, eh? Ah, yeah. A Severino. Smraďoku jeden, smradlava. Smroďuk. Ty smraďok. Co si děláš, Kýdl?